To by mělo přijít na takto letí. Ale normálně na internetu to se vidíš, na tohle se prodává normálně kolečko dozadu. Ano. Páče, ne? To si děláš, prdě. Ta patička je moc a to jsem z toho fakt jenom chytnul. Ty vole. Co to stálo? 6,5. Ty kokos. S tím by mohl konkurovat tomu borcovi v této letbáli s tím letadlem, jak tam bylo. Jsem tam toto předváděl. Tak to si tady nedáme teda. Ty víš co, dnes si tady budu trápit.